Dopis ze 2. století našeho letopočtu, nalezený na místě řecké osady Herakleopolis v Egyptě. Serapion pozdravuje svého nejmilejšího přítele Ptolemája. Protože jsi byl mým přítelem v Arisinoidském kraji a na tebe jediného spoléhám pro tvoji dlouholetou náklonnost ke mně, obracím se na tebe s touhle písemnou prosbou. Nevím si rady s některými geometrickými úlohami, které nám ukládají. Proto hledám pomoc u tebe, abych nezůstal nezasvěcen do této látky. A jako jsem se již dříve, když jsme se vydávali, dovolával tvé pomoci, i nyní se na tebe obracím se žádostí, abys doručiteli mého psaníčka dal pro mne papyrusový sešit s geometrickými poznámkami, který si mi pro naše přátelství slíbil. Buď ubezpečen, že tvá ochota nevýjde na prázdno, jak se často stává. Odměním se ti hojnou měrou vším, o cokoliv si řekneš. Udělej, co uznáš za dobré. Přeji ti, abys byl stále zdrav. Čau Petře. Čau Kamile. Je září, jestli pak si vzpomeneš na to, co bylo nedávno za den. Bitva u Actia. No, ta byla myslím 2. září, ale to není ono, něco jiného. Jeruzalém byl dobyt. V roce 70? Taky. Spíš něco blíž k přítomnosti? Posadili posledního císaře. Začal školní rok, byl první den školy. Víš, co to jsou děti? Seš vůbec člověk? Už? No, já si musím přiznat, že jsem to zachytil jenom kvůli tomu, že se shodou okolností v mém okolí pohybuje velký počet dětí, které mají letos buď 3 nebo 6 let, takže šli poprvé do školky nebo do školy. To je docela podezřelé. No, měl bych říct pro uklidnění, že to jsou členové mojí širší rodiny. Opravdě řečeno nevím, jestli je to kvůli tomu lepší nebo horší. No, každopádně říkal jsem si, že bychom si mohli udělat tematickou epizodu a když nám začal školní rok, že bychom se mohli podívat na školství a vzdělávání ve starověkém Řecku a že bychom si mohli zodpovědět takové otázky jako třeba, kolik měla taková řecká paní učitelka dětí ve třídě, jestli řecké děti nosily do školy aktovku, které předměty byly nejoblíbenější, co měly na svačinu, nebo jestli zůstávali ve škole i po obědě. Odpověď na všechny tady tyhle ty otázky je nevíme, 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 nevíme a nevíme. Okay. A na závěr si dáme úryvek z... ne, no trochu leitmotiv tady tyhle ty epizody bude to, že ačkoliv je to trochu překvapivý, o řeckém vzdělávání toho tolik nevíme. Mm-hmm. Nemáme žádné dobré písemné záznamy, které by třeba popisovaly školu, jak do ní řecké děti chodili a jak to v ní vypadalo, jak probíhala výuka a ani moc archeologických vykopávek. Takže je jako pochopitelné, že jo? Kdyby dneska informace o školství poskytovala světová elita, třeba jako Angelina Jolie by ti řekla, jaký její děti chodí do školy, tak jako to je u našich písemných záznamů, že máme jenom záznamy od té elity, tak by to vypadalo, že všichni mají doma soukromé učitele, a cestují po světě a ten jako učitelé by cestují s nima. To je pravda, na druhou stranu u spousty témat z antiky máš dost jako idiosynchraticky najednou třeba aspoň dobrý popis toho prostředí, kvůli tomu, že se tam odehrává nějaká divadelní hra, nebo se to objevuje v nějaký satirický povídce od Lukiana, nebo o tom random píše Plutarchos, protože se stalo něco vtipného a tak. Ale paradoxně, zrovna vzdělávání a školství, není tady tato případ. Když jsem se o tom bavil s manželkou, tak ona říkala, no tak to určitě něco bude. Řekové byli takový vzdělaní, tak přece musí být doklady o tom, jak se chodili do školy a co se tam dělalo. Ale takhle to právě není. No možná to bylo tak traumatizující, že ani takový Plautus si netroufil to zařadit do nějaký svý hry. Plautus to není řecký autor, to je jo, to autor není, římský. U římského školství to bude lepší, ale to si necháme na jindy. No ale ty jsi dostal domácí úkol na tuhle epizodu. Co to bylo? Připravil jsem si seznam všech zdrojů, který máme k řeckému školství. Aha, tak můžeš začít. Mhm, takže. A tím to končí. OK. A na závěr si přečteme úryvek z jedné řecké učebnice. Já tak to byl taky vtip. A na závěr si přečteme jednu větu z textu, na kterém se malé řecké děti učili číst a psát. Aténian Tukidides sepsal válku Peloponéských a Aténianů, která se ve spolek v boji pustili, počav jí spisovat hned, jak povstala, a oddav se naději, že i veliká bude i nejpamátnější z těch, které až posud se zběhly, soudě to odtud,
že obě strany se do ní dávaly, soudce k ní již dospělé všelikou výzbrojí válečnou a poněvadž viděl, ano, vše ostatní helenstvo združuje se s jednou neb s druhou stranou, jedni i hned, druzí dávající se ještě alespoň na rozmyšlenou. No tak to je samozřejmě taky vtip, ale to už má nějakou pointu. Pointa je, a o tom se ještě budeme bavit, že řecké děti se trochu nesmyslně, aspoň z pedagogického hlediska, učili číst a psát ne na slabikářích s větami máma milé maso a Emma milé mámu, ale na textech Homera a Hesioda, který byly dost archaickou řečtinou a úplně to nebyly vhodné texty. No takže když si přečteš nějakou sekundární literaturu o řeckém vzdělávání, tak ti to trochu překvapí, protože tam nenajdeš to, co by si úplně čekal. Jako třeba jak to chodilo ve škole, jak byly ty školy velký, kolik jich bylo a tak. Ale je tam spousta zvláštních sociálních situací, které plnily nějakou vzdělávací funkci, ale dneska je úplně se školstvím nespojujeme. To byly třeba hostiny a pitky, nebo třeba pěvecký sbory. A zároveň třeba neexistuje nic takového, že by třeba někdo napsal nějakou jako bílou knihu řeckého školství. Víš co? Nemáme jako spis o školství. Máme nějaké spisy, třeba Plutarchus píše o výchově dětí, kde se dotýká nějak toho školství. A pak máme spoustu věcí od filozofů, kteří spíš popisují, jak by vzdělávání a výchova dětí měly probíhat, ale neříkají nic nezbytně o tom, jak to chodilo v jejich době. Jo? To je Aristoteles v politice, Platon v ústavě a v zákonech, nebo třeba Xenofon má úplně úžasný spis, který se jmenuje Hospodaření. V níž je taková poměrně známá pasáž o výchově manželky. No, takže jsem si říkal, že bychom to mohli rozdělit do takových dvou částí. V té první části bychom se mohli bavit teda o těch školách a o tom málu relativně, co o nich víme. A potom bychom se mohli bavit o těch zvláštních vzdělávacích situacích, které se úplně netýkají toho, co je školství dneska. Zároveň taky potřeba říct, jako vždycky, že, jo, že je velmi těžký zobecňovat napříč celým řeckým světem a napříč jako stovkama let. A zároveň nejvíc informací máme ze dvou obcí, které byly úplně extrémní. Jedna je Sparta, druhý jsou Atény. O Spartě se teda nebudeme bavit, protože ta je moc extrémní a hodně se to tam liší od jiných řeckých společností. Už jsme se o té spartské výchově agoge trochu bavili v tom filmu 300. A navíc bych chtěl taky někdy udělat speciálně epizodu na Spartu, jako na obec, podobně jako jsme předtím dělali o Aténách. No a ty Atény jsou zároveň jako extrémní v tom, že to byla že v podstatě jediná velká demokracie a ta obec byla hodně, hodně velká. Tím je zase reprezentativnější, když mluvíš o ní, než o nějakým malým. To jo, ale těch malých obcí bylo hodně, že jo. To bylo jako typický tady z tohohletoho úhlu pohledu. No každopádně pojďme se teda bavit o školách. Tak co je důležité říct je, že ty školy byly soukromí a že stát výuchovu nějak neorganizoval ani není dohlížel. Jasně, no jako to, co, že jo, na to, co dobu narážíš, je, že to byl jako libertariánský ráj, že jo. Jakože se reálně prostě o tu výchovu starali ti rodiče, že jo. Ta rodina, respektive ta širší rodina, jo. Nebyl tam žádná jako školní povinnost nebo žádná jako organizované vzdělání až na jako nějaký že jo, státní kulty a příprava případně na zaměstnání. Vojenskou výchovu. Výjimkou byla třeba vojenská výchova a tak, jo? Jasně. Ale pokud se, přesně tak, ale to jsou jako velice specifický, jak jsem říkal, sociální situace, které mají nějaký vzdělávací prvky, ale to, co si dneska asociujeme se školou, to znamená třeba to, že se naučíš číst a psát, to bylo úplně ponecháváno na do rukou těch rodičů, jo? Zajímavé je, že třeba ponecháváno do rukou rodičů až že jo, do 19. století. Jo. Takže překvapivě, ani v antice, žádné školy tam nebyly. Jinak neexistovalo žádné slovo pro školu, to je velice sympatický, příznačný. Jít do školy se v řečtině řekne jít k učiteli. Samozřejmě rozlišovali se třeba učitelé hudby, učitelé psaní a tak dále. Jo. Pokud jsi teda byl z poměrně bohatý rodiny a záleželo ti na vzdělávání tvých dětí, tak si teda musel najít soukromýho učitele, popřípadě posílat děti do soukromé školy. A co se děti učili, tak to bylo psaní, čtení, počítání a hodně velký důraz byl kladený na memorování a recitaci veršů. Už jsme teda narazili na to, že ty děti se neučili na textech, které by byly na to nějak zvlášť didakticky sestavený. Oni se to učili na Homerovi a Hesiodovi. A teď ještě je potřeba si uvědomit, jak ty texty v té době vypadaly, protože
dneska, když se jako otevřeš knížku, tak čtení není zase až tak pracný, protože máš třeba takové věci jako mezery mezi slovama, jo, nebo třeba interpunkci a diakritiku, kdežto v té době nic takového neexistovalo. Dělalo se rozdíl mezi velkýma a malýma písmenama a ten text byl na stránce souvislý. Tím pádem pro to dítě, který mělo se naučit číst na textu, který už v té době byl několik set let starý, a třeba byl napsaný nářečím, kterýmu to dítě úplně nerozumělo, že jo? Protože ta řečtina nebyla úplně jednotná ve celém Středomoří, bylo tam celá řada různých dialektů, tak to muselo být dost na palici. Jasně, jako tady trochu dovozuješ z toho, že se nám nedochovaly žádné vzdělávací texty, to, že žádné nebyly. Ale dá se čekat, že nikdo by si prostě ve své hrobce nebo někde u sebe doma neschovával jako papíry plný nějakých dětských poznámek, nějaký jako, kde se učili písmenka. No, my tohle to zrovna máme. Protože třeba v Egyptě se zachovaly papíry, jasně, na kterých no, jsou poznámky. A jsou tam jako dopisy, hlavně to jsou dopisy, jsou to různý úřední záznamy a tak. Zachovaly se tak, že se tím vyspávaly mumie mimochodem. Takže když se otevřely mumie a vyhrabaly se z nich ten materiál, který se používal na to balzamování, tak se zjistilo, že to jsou znova použitý, prakticky recyklovaný písemný záznamy. No a když se to přeložilo, často teda velmi fragmentálně, tak se ukázalo, že to jsou, že to je literatura běžného života. To, z toho mimochodem, z toho Egypta, přesně takhle se našel ten dopis, který jsem četl na začátku. To je dopis, který poslal někdo někomu a v podstatě podobně jako dneska ho škemral o výpisky, víš co? Jo. A stejně tak se našly prakticky poznámky, které si dělali děti, když se učili a opis číst a psát. A učili se to třeba tak, že opisovali věty. Třeba se lidi ty poznámky nechali, jakože nemáme, nevíme, že to byly děti. No jasně, nevíme, že to byly děti. To mohlo děti, být prostě nějací náhodní písaři, kteří se prostě učili. To je dobře. Pravda, to je dobrá pointa. Ale očividně to byl někdo, kdo se učil jako číst a jasně, psát. Jo? Třeba co tam je, že si vzali jednu větu a opisovali ji v různých pádech, v různých, postupně v jednotném množení čísla a tak dále. Nebo se třeba zachovali to, že se někdo trénoval psaní písmenek malých a velkých a tak dále. Právě, takže bez pochyby jako měli nějaké didaktické postupy, ačkoliv je prostě aplikovali na tenhle jako na tyhle rigidní texty. Jo. Ale to, že se učili z Homera, ze Sivda, tak to je doložený v literatuře. Jo. Ono popravdě řečeno pro ně asi důležitější, než to, aby to bylo snadné, tak bylo třeba to, že bylo to naučit se jako vůbec, to, aby se to dítě seznámilo v průběhu toho procesu učení, čtení a psaní s těma textama, protože pro ně ty texty byly nesmírně formativní a bylo to jako jeden z základů té kultury. A každý je znal. Každý je znal, lidi si tomu rozuměli, když potřebovali něco říct, tak to vyjadřili veršem Homéra a tak. Jo, o tom, to bylo dneska, prostě ta zkažená mládež musí pracovat s těmi jednoduchými texty jako máma mele emo. Přesně, co tam je za morální poučení o mase a o mlýnkách a tak. Třeba vegani by s tím určitě měli problém, že jo. No a potom, co se týče počítání, tak tam je hrozně zajímavá věc. A není to úplně něco, co by asi stěžovalo naučit se počítat, ale každopádně je to velká jako zvláštnost toho řeckého světa, že oni neměli algebru a matematika pro ně byla do značné míry synonymní s geometrií a spoustu věcí vyjadřovali geometricky. Třeba ta poučka, kterou se učí děti ve školách, že a krát b plus a krát c se rovná a krát do závorce b plus c o distributivitě násobení, existuje v knize Základy od Euklida, což je jedna z nejdůležitějších řeckých matematických děl, ale je tam vyjádřena geometricky. To znamená, to, co bychom dneska řekli algebraicky, tak Řekové by vyjádřili následovně. Když jsou dvě úsečky a jedna z nich se rozdělí na několik dílů, pravoúhelník sevřený těmi dvěma úsečkami rovná se pravoúhelníkům sevřený úsečkou nerozdělenou a každou z úseček. Jasný, ne? Jo, no, tak ono je to jednodušší se představit geometricky než v abstraktní matematice, že jako to není normální prostě, že akceptujeme abstraktní matematiku. Prostě pro ty Řeky bylo vždycky daleko jednodušší to prostě nakreslit, že jo, nebo... No, je potřeba si představit, že když se to děti učili, takže jim to asi pravděpodobně ten učitel kreslil do písku. A potom už je těžký přejít zpátky jako od toho geometrického do jako normálního uvažování. Navíc my samozřejmě akceptujeme to, že i když ta matematika je abstraktní u nás v hlavě, tak reálně ji neděláme my, že jo, ale nějaký stroj kolem nás. Je daleko jednodušší udělat si prostě výpočet s pomocí třeba metru nebo s pomocí nějakých jednoduchých pravítek, než že jo, dělat na počítadle
jako násobit něco, nebo si něco dokonce jako násobit pod sebou. Hmm. Jasně, no. A ono, tady tahleta konkrétní věta z těch základů taky zní klovně, ale je potřeba si uvědomit, a o tom jsme se bavili v předchozích epizodách, že tady u podobných druhů textů vznikal specifický problém v tom, že oni si nemohli nic nakreslit do těch textů. Hmm. Všechno, co chtěli říct, museli vyjadřovat slovně, a nemohly tam být žádné obrázky nebo schémata a tak, protože ty knihy se opisovaly ručně. Jo. Často to opisovali lidi, kteří byli nevzdělaní, sami neuměli číst a psát a jenom matematicky, jenom... Psát uměli. No, ano. No, neuměli psát. Takže neuměli psát svý vlastní jako třeba ruky. Měli ruce a mohli držet jako pero, jo? Jo, a to uměli tak kreslit, řekněme. Uměli opisovat ty jednotlivé písmenka ideálně tak, jak to jsou za sebou na té stránce, jo. I když taky jako neúplně úplně spolehlivě. No a tím pádem, když by si chtěl slovy popsat nějaký i poměrně jednoduchý geometrický diagram, tak by to bylo dost složitý a těžký na... Bylo by velmi složitý toho popsat nějak jednoduše, aby tomu člověk hnedka rozuměl. Mm-hmm. Je mi taková pěkná situace, která se zachovala v literatuře, je slavný úryvek z Platonova dialogu Menon, kdy Sokrates, který je hlavním hrdinou toho Platonova dialogu, chce vysvětlit, že nějaký člověk, i úplně ten nejhorší poslední člověk ve společnosti, to znamená otrok, dokáže postupně pomocí sérií sokratovských otázek přijít na nějakou novou věc. Možná tak, žena. Možná, no tak, to zase nepřehánějme. Jo? Je to nějaký otrok, určitě někde z Kárie nebo tak, jo? To byly nejhorší otroci. Tak si nechá zavolat jednoho toho Menonova otroka a právě mu kreslí do písku takovou geometrickou úlohu a ten otrok to pochopí. Je to takový hezký, že to je, z toho vidíš, jak mohlo to vzdělávání asi fungovat, jo? Že ten Sokrates mu tam tak jako kreslí, ty čtverečky a takovýhle věci. No a když už se bavíme o otrocích, všichni učitelé byli otroci. To je hrozně zajímavý. No přesněji řečeno, to postavení učitele bylo velice nízký, z hlediska jako sociální hierarchie, a velmi často to byli otroci. Každopádně nikdo by ti nebyl členem domácnosti jako soukromý učitel, kdyby to byla svobodná osoba, že jo? To bylo jako velmi ponižující, když soukromé osoby vykonávaly nějakou jako práci, zaměstnání pro lidi, že jo? Proto třeba že celá římská administrativa v císařství byli otroci nebo osvobozenci, že jo? Mm-hmm. Osvobození otroci. Jo, rozhodně to nebyly nikdy jako soukromé osoby. No, tak co ty lidi teda dělali? Tak starali se o svoje pozemky, otroky a tak, že jo? Jo, to je taková trošku archaická představa, taková ta marxistická, víš co, že všechno v Řecku dělali otroci a ti svobodní, to byli takový ti filozofové a ti politici, co hlasovali na tom shromáždění a tak. A proto a většina z nich se nebyla blbá, no, takže nebyli schopni. Jasně, no. Tak to se jako samozřejmě tak není, jo. Ty lidi tam pracovali a měli povolání, jasně, no. Ale zrovna to povolání učitele mělo poměrně nízký sociální postavení. No. K tomu máme dokonce i nějaký úryvky z Plutarcha. Ten říká ve svém spisu Moralia, přesně řečeno ve své sbírce spisu Moralia, když děti dospějí do věku, kdy mají být odevzdány vychovatelům, je nutné věnovat jejich volbě velkou péči, aby nebyly děti nevědomky svěřeny otrokům barbarským nebo vrtkavým. Mnozí mužové si přitom počítají více než směšně. Pořádné otroky zaměstnávají v zemědělství, na lodi, v obchodě, v domácnosti nebo při správě majetku. A když najdou otroka, který nezná nic jiného, než dobře se najíst a opíjet se vínem a k ničemu se nehodí, dají mu na starosti své syny. Mm-hmm. Takže tady Plutarchos nejenom, že říká, asi není úplně dobrý, když vaše dítě vychovávají nějaký barbarský otroci, ale navíc jako očividně se do školství dávali ti nejhorší otroci, kteří nebyli schopni dělat vůbec nic. No to on kritizuje, že jo? Jako, no jasně, on to kritizuje, ano. Tohle je spis o výchově dětí, ke kterému se určitě mimochodem musíme někdy vrátit, protože to je úplně úžasný. On tam prochází celý život toho dítěte od narození do dospělosti a říká takový jako, měla by žena kojit. Co by měla jíst? A co, jak by si, jaké hodnoty by si měl tomu dítě předávat? Měl by si ho třeba mlátit? Říká tam, co máš dělat, když dítě přijde domů opilý. A tak. Samozřejmě nejdůležitější ve vzdělání dítěte je filozofie. Myslím, že ho naučit, aby bylo dobrým filozofem. No, jako ty otroci jsou v tomhle případě chůvy. Jo? Mm-hmm. To nejsou nezbytně učitele. A přirozeně jako učitele bys měl nějakýho řeckýho otroka, který jako mít třeba mluvit normálně. Hmm.
No a teď bychom měli jako házet celou sérii vtipů o tom, jak v sociální postavení učitele bylo stejný v antice i dneska. Jasně, no. Ještě jedna ukázka z toho spisu o výchově dětí. Četní otcové jdou ve své lakotě a na lásce k dětem tak daleko, že si proto, aby nemuseli platit velkou mzdu, vybírají lidi, kteří za nic nestojí a schání pro své děti nevzdělanost, jen když je levná. Proto se také Aristipos velmi vtipně a uhlazeně vysmál jednomu takovému nerozumnému otci. Kdo si se ho ptal, jakou mzdu by požadoval, kdyby si vzal na vychování jeho syna? Aristipos mu odpověděl: 1000 drachem. Otec zavolal: při Herakleovi ty bys chtěl příliš mnoho. Za 1000 drachem si mohl koupit otroka. Tak si ho kup, budeš mít 2. Svého syna a toho, kterého si koupíš. Není to podivné učit děti, aby jedli pravou rukou a trestat je, když po jídle sáhnou levou a přitom se vůbec nestarat o to, aby poslouchali správné a vhodné řeči? Tak to je Plutarch. To je super, na Plutarchovi, že on vždycky dává takový vtipný historky a anekdoty. 1000 drachem je hodně, no. Jakože pro srovnání je to asi 4000 sesterciů. Ano, to je tak, když si čteš nějaký vydání, nějaký překlad z doby národního obrození třeba z roku 1860 a tam se píše, že něco stálo 100 min a v závěrce je napsaný, že to je 36 tisíc rakouských zlatých, tak ti to úplně přesně zacvakne do sebe. A jo, mimochodem tady z té ukázky je taky vidět, že se přeučovali leváci. Dokonce někteří autoři, třeba Platón, úplně popírají, že existuje lateralita. On jako říká, že to, že některý lidi přirozeně třeba drží kopii levou rukou, že to je nějaká jako divná, nepřirozená věc a že ve skutečnosti jako přirozeně všichni lidi by měli být pravděpodobně. No, což je pochopitelný, když jako máš základní způsob boje ve falance, že jo? Jako nemůžeš být levák ve jako takový vojenský jednotce. No ano, přesně tak. Jo. Tak to má jako nějaký reálný důvod, proč se ta lateralita zrovna ze všech vojenských jako uskupení to bylo nejdůležitější v té falance. Maximálně kdyby měli nějakou ještě malou falangu na boku, která by byla pro leváky. Levácka, jo. Nebo třeba ten člověk úplně na konci by mohl být levák, protože by jako měl ten jeden štít pro to jedno křídlo. A možná, že by se ta falanga přestala točit. Ano, přesně tak. Protože falanga se točila, protože se všichni podvědomě snažili být na točení tou stranou, na který měli ten štít. Ano. No a jinak, pokud se teda naučil, pokud se teda najal nějakýho otroka, nebo si poslal dítě do školy, tak to obvykle to vzdělání netrvalo nějak dlouho. Odhaduje se až tak 2 až 3 roky a zpravidla se to dítě stačilo naučit tady tyhle ty základní dovednosti mezi 6. a 9. rokem věku. V pozdější době už potom nastupovaly další vzdělávací situace, o kterých se budeme bavit. To byla třeba ta vojenská výchova a tak dále. Neexistují žádné doklady o školách pro dívky. Jsou zobrazené dívky, které se učí číst doma, ale většina žen asi neuměla číst. Jo, to říká ten Xenofon v tom spise o zemědělství, o hospodářství. Správná žena má sedět doma, ale je to taková ta včelí královna, která se stará o to hospodářství a tak. Ženy jsou od přírody slabší, nemají po těle ochlupení, z čehož je jasně vidět, že všeřídící vesmírný rozum to zařídil tak, že ženy mají dělat všechnu práci, která je v domácnosti, a muž má dělat jenom práci, která se odehrává mimo domácnost. To znamená, a to ochlupení mu má pomoct jako k tomu, aby přežil. Aby mu nebyla zima, no to je jasný. To říká Aristoteles, Xenofon, to byl poměrně rozšířený názor. No a teďka nesehnal jsem žádný odhady, kolik lidí umělo číst. Já jsem úplně čekal, to mě třeba hrozně překvapilo, že podobně jako máš jako poměrně detailní odhady, jaký bylo HDP římský říše, víš co, v jakých letech a jaká byla inflace sesterciů a tak, tak jako nikdo nenamodeloval, jaký podíl lidí uměl číst. Existují jenom různé narážky a samozřejmě situace v literatuře, kdy někdo buď umí nebo neumí číst. Jo? Zase v Plutarchově je poměrně známá pasáž, která se týká ostrakismu. To už jsme si jednou četli v epizodě o atenské demokracii. To je v životopise politika, který se jmenoval Aristeides, kterému se říkalo Spravedlivý. A to je to, jak ten Aristeides potká nějakého člověka, který chce napsat na tu střepinu jméno politika a chce hlasovat pro jeho vyhoštění. To bylo ta poslání do vyhnanství pomocí střepinového soudu. A ukáže se, že chce napsat jméno toho Aristeida, to znamená toho člověka, který ho potkal a neví, že to je on. A protože neumí číst a psát, tak ten střep podá tomu Aristeidovi a chce po něm, aby napsal to jeho vlastní jméno. A Aristeide se zeptá, proč chcete toho Aristeida poslat do vyhnanství, co vám udělal? A ten člověk řekne,
Vůbec ho neznám, ale nelíbí se mi, že si nechává říkat spravedlivý. Mm-hmm. A ten Aristides si řekl, ty vole, napsal to svoje jméno na to třepinu a dal to tomu člověku a odešel. No a to je právě člověk, který neumí číst. A na základě... Takže na základě toho můžeš dovodit, kolik takových lidí bylo. Přesně, no. Jo, tak no, jako vtipný. Je, samozřejmě pointa toho je, té historky je, že ta demokracie byla dost na hovno, když lidi, kteří ani neumí číst a psát, rozhodovali o vyhnanství nějakých lidí, kteří ani neznají. Jako jo, ono co s tím, to čtení se jako přesňuje, že jo, jako to je, protože okamžiku, když nemáš co konzervativní číst, názory v podcast a v podcast. Příští epizod, host příští epizodě je Ladislav Jako, jak se jmenuje. Když jako nemáš co číst, jo, to nebylo tak, že by v těch aténách vycházely nějaký noviny a že jo, knížky a podobně, jako toho těch textů bylo strašně málo. A reálně normální člověk neměl úplně důvod číst, on samozřejmě dokázal jako zpracovat třeba nějaký, pokud si zpracoval, zpravoval nějaký majetek, tak si třeba dokázal zpracovat nějaký jako materiál, který ti shrnoval obsah toho majetku, jo, ale na to nepotřebuješ umět jako číst komplexní texty. No hlavně taky, já se nedivím, že třeba nebylo moc čtenářů, když ty texty vypadají tak, jak vypadají. Jo. Prostě no, taky, no. Kvůli tomu, že nebyly mezi slovama, nerozlišovalo se mezi velkými malými písmenami a tak, čtení dalo hrozně moc práce v té době. Takže asi bylo jako levnější, než se naučit číst, koupit si nějakého otroka, který ti třeba bude předčítat. Nebo třeba jít na nějakou sociální situaci. Když sdělit nějakou informaci, no. Tak to poslední, co by tě napadlo, je jako napsat to a rozdat to lidem jako text, protože to je extrémně náročný. To už je stejně náročný, jako obejít všechny lidi. Jakože rozdávat letáky prostě v Aténách by asi znamenalo možná rozdávat nějaké přesně střepiny prostě třeba s nějakým obrázkem. Ale rozhodně by někoho, jako rozhodně daleko jednodušší bylo prostě jít za těma lidma a říct jim to jako normálně z učí ročí. Hlavně když ty obce byly malý, že jo, poměrně. A ta nebyly extrémně velký, to jak jsme říkali. A samozřejmě ta politická obec byla daleko menší. Ano, jako přesně tak. Ti lidi, kteří byli aktivní. Takže ten text jako nebyl užitečný pro ty lidi, že jo, přirozeně zpětně to je to jediné, co my jako vnímáme, jako že jo, způsob komunikace, který se nám dochoval, ale to jako, neměli bychom tohleto jako aplikovat na ty lidi. Pro ně prostě ti autoři, o kterých my tady jako diskutujeme, nebyly zásadní součást života. Takže ani to čtení nebylo. Jasně, no. Dochovalo se samozřejmě nějaký písemné památky z všedního života. Jak jsem říkal, jsou to třeba dopisy, které jsem ze sebou posílal lidi a tak. Ale je potřeba se uvědomit, že spousta věcí, dokonce bych třeba řekl, že i drtivá věcí písemných památek, kterou máme, byly ve skutečnosti nadiktované. To znamená, že ty lidi, kteří jsou mluvčí, nebo kteří jsou autoři, tak to jenom diktovali nějakému otrokovi, který měl číst a který měl číst a psát a který to zapisoval. Jo. V tomhle případě už musel umět i číst. Nestačilo jenom, aby uměl mechanicky překreslovat písmenko z jednoho papíru na druhý. Třeba dokázal jako pochopit ty zvuky, že jo? Vůbec nerozuměl, co znamená. Jako, ty otázky, jestli bys mohl umět francouzsky třeba, aniž bys rozuměl tomu, co ta francouzština říká. Jenom bys prostě pochápal ty zvuky a dával je dohromady. Nebo si představ, že by tě zavřeli do místnosti a strkali by ti tam malým okýnkem čísky texty a ty by si měl velkou tlustou knížku. Jasně. No, jak jsem říkal, teda neexistovalo nic takového jako všeobecná školní docházka. Platon to navrhuje v zákonech velice slavně, ale není žádný doklad o tom, že by se to ve skutečnosti dělo. No a máme teda některé velice kusí informace o tom třeba, kolik dětí bylo ve škole a tak. Zpravidla to máme, když se stala nějaká šílená katastrofa. Tak třeba Herodotos, nejoblíbenější a nejúžasnější historik z antiky, píše o zemětřesení na ostrově Chios, který zabilo 119 dětí ze 120 dětí ve škole. Mm-hmm. Myslíš, že tu školu potom zavřeli, anebo že ji potom provozovali pro to jedno dítě? Jo. Takový to jako smutný. Tak už měli rozpočet, víš co, na ten školní rok. No. A naopak to bylo úplně super, protože ve statistikách jim najednou hrozně vyskočilo jako poměr učitelů na jedno dítě. To je otázka, kolik umřou učitelů, že jo? Jo, to je pravda. O tom tam nemluví. No nicméně, je to ostrov, na který měli v té době... Protože to byly otroce, nikoho nezajímalo. Jo, přesně. No a tak v té době na tom ostrově měli školu, ve které bylo 120 dětí, že jo? Co úplně říkám, že to je jedno dítě, které přežilo, si myslelo, že ho jako Bůh zachránil, víš co? Zatím se všichni ostatní umřeli. No, v tom na tom chyu, tak podle všeho bylo strašně moc lidí. Jakože třeba desítky tisíc, jo? Mm-hmm. Takže to asi by nebyla jediná škola. Jo.
Ale měl tam minimálně takovou jednu školu, no. No jasně, oni teda, ty učitelé, když teda byli soukromí, tak zpravidla jejich vyučovací prostředí byla ta domácnost. Některý učitelé, kteří učili za peníze, zřejmě jako ty děti, že učili ve svém vlastním domě. Ale pak teda očividně byly minimálně do 5. století speciální budovy, které byly jako školy. Potom Pausanias píše ve svém spise Cesta po Řecku o historku o rozzuřeném olympijském boxerovi, který zabil na jednom ostrově 60 dětí. Tak OK, no. Tak to je to další datový jako, bod. Něco jako school shooting, akorát je prostě v Řecku. School boxing. School boxing, přesně je? Tak, no. Možná jsem hrozný, si měl ne? najít nějaký širší kontext pro tenhle ten případ, ale prostě rozuzřený boxer vtrhnul. No. Ten Pausánie se taky boží. Myslíš, že taky říkal něco jako, že... Fists don't kill people. Fists don't kill people. People kill people. Ne, tak určitě jako tam byly nějaký konzervativní politici, kteří v reakci na to prosazovali, aby se jako rozdávali dětem boxerský rukavice. Či říkali, kdyby ty děti měly taky boxéra. No jasně, no. Takovýho toho železného boxera, víš co, tak by se to nastalo. No. Jasně. OK, no. O tom Pausaniovi se taky někdy musíme pobavit, protože on napsal cestopis o Řecku, který je úplně narvaný takovýhlema historkama. A to ani není jako třeba u toho Plutarcha, že by se snažil osvětlit pomocí té historky nějaký třeba filozofický argument nebo nějaký morální postoj. To jsou vyloženě jenom vtipný historky, to je strašně boží. Od nich máš takový to jako, že nějaký naštvaný soused neměl rád svého mrtvého kamaráda, který byl olympijský vítěz, takže každou noc poškozoval jeho sochu a ta socha potom spadla a zabila ho. A Řekové, protože nemohl žádný zločin zůstat nepotrestán, tak odsoudili za vraždu tu sochu a pak ji chodili do moře. Takovýho tam jsou historky. No a potom Tukidides píše v dějinách Peloponeské války o malém bojovském městě, který mělo při vpádu Tráků v roce 413 před naším letopočtem, které mělo teda v té době několik škol. A Trákové tam vpadli, a vpadli konkrétně do té největší a zabili tam spoustu dětí. Jo. Neříká kolik, ale víme, že malé bojovské město mělo v té době, v 5. století, hned několik škol, protože jedna z nich byla největší. Tak úplně si říkám, že jako na základě toho by si mohl namodelovat. Jako přišli do toho města a řekli, kde tady máte tu největší školu? Jo, přesně. Bring me to your leaders. No dobrý, tak to je asi všechno, co mám tady k tomu školství. No? K tomu, co je teda školství jako školství. Ne, no a teďka se teda budeme mluvit o těch pitkách a tak, jo? Ne. Jo. Takže prostě chci říct, že ano, v nějakým jako vrcholným klasickým období existovaly jako školy, máme je doložené, nevíme o nich nic, ale potom víme, že ještě paralelně k tomu existuje jako spousta různých takových neformálních vzdělávacích struktur, jako třeba chlastačky. Ano, přesně tak. Jo. Ty autoři, kteří zpracovávají to téma vzdělávání v antickém Řecku dneska, tak oni v podstatě říkají, že to jsou situace, které se vyvinuly z nějakých přechodových rituálů k dospělosti, existovalo jich spousta pro chlapce, pro dívky, pro lidi v různém věku, lišili se stupněm dobrovolnosti, jo. Nebyly nikdy univerzální, často byly třeba velice pro velice omezený okruh účastníků podle právního postavení, podle toho, jak ta rodina byla bohatá. Jo, některý třeba specifický role v té obci, který byly spojený s určitýma vzdělávacíma situacemi, se třeba rodiny se třeba dědili v konkrétních rodinách. To byly takové povolání jako třeba věštci, nebo kněží, nebo písaři, nebo pěvci pro náboženské slavnosti. Poslové třeba byla speciálně jako povolání posel, který spočíval v tom, že se jako jezdil mezi jednotlivými městama a domlouval se jako my vám vyhlašujeme válku a my se vzdáváme a takovéhle věci. Nicméně nejsou ani v těchto případech doklady o tom, že by nějak stát organizoval výuku tady těch lidí. Jo. Což je dost zvláštní, že třeba náboženství běželo vyloženě na soukromý výuce, která se odehrávala v rodinném prostředí, protože nebyla žádná státem organizovaná, státem placená církev v Řecku. Jo, existuje nějaký doklad z toho, že by stát jako vyžadoval, aby ti lidi učili
svý děti tomu řemeslu, který dělají? Hele, jsou tam, je tam jenom pár náznaků, ale je to všechno takový pofiderní. Třeba Plutarchos ve svém životopise zákonodárce Solona říká, že ten Solon zavedl povinnost, aby otcové učili svý syny řemeslu. Což je totálně jako nevíš prostě, že nevíš, jestli to je, jako, je to. A hlavně on to píše jako po stovkách let. Právě, no. Ale jako to je to, že tohle to je... Že... přirozená věc, že svým dítěti vlastně odkazuješ nějakou výhodu, kterou máš, a to je v podstatě monopol na určitý, ne, na určitý řemeslo. Hmm. Pokud jsi kněží, tak je to výhodný naučit svý děti. To nezbytně není jako forma vzdělávání, to je spíš jako forma nějakého jako pokračování cechu. No, ona, oni bychom, my bychom mohli taky spekulovat o tom, jak to chodilo v tom Řecku na základě toho, co třeba doporučují ty různý filozofové jako Aristoteles a Platon a tak. Jo? Oni nepopisují, jaká ta situace byla, ale jako můžeš pomocí různých spekulativních konstrukcí si říkat, no když Platon říká, že by chtěl mít všeobecné vzdělávání, tak to asi znamená, že žádný nebylo, protože jinak by to nechtěl pro ten svůj ideální stát. Jo? No, ale to už je hrozně spekulativní. No. To asi a taky otázka, kde nebylo a kde třeba se mohl inspirovat. Přesně tak. No, no dobrý, tak teďka se teda pojďme pobavit o nějakých těch vzdělávacích situacích. Tak hnedka první byl takzvaný chorus, což byl v podstatě pěvecký sbor. Mm-hmm. Tak to je něco jako Zuška dneska, jako základní umělecká škola. Není to spíš jako zpívání v kostele? Ano, to je spíš jako zpívání v kostele, přesně tak. Je to tak. Podobně jako zpívání v kostele, ale je tam méně jako child molesting. No a to nevíš, tak byla tam pederastie. Jo, to je pravda. Možná víc. A to je hrozně zajímavý, jako zase, na první pohled si řekneš, to je nějaký zpívání na nějak, pro nějakou jako náboženskou slavnost, co to má za společného se vzděláváním, ale paradoxně, když si čteš ty řecký texty, tak třeba ti filozofové, kteří se vyslovují k té výchově, jednoznačně považujou v podstatě co, to, co bychom dneska označili za hudební výchovu, za nejdůležitější ideologický nástroj pro výchovu těch dětí. Jo? Že třeba když si čteš Platonovy zákony, tam je celá kniha, možná i víc než jedna kniha, o vzdělávání občanů v tom jeho ideálním státě, kde on furt jako mele o tom, jaký melodie jsou jako vhodný. A opět tam říká, že oni, že Řekové měli nějakou hudební teorii, takže třeba rozlišovali různý jako tóniny a harmonie a tak. A říká, tady tohle to by se nemělo učit, to by se měli zakázat, protože to je jako příliš nějaká drsná jako harmonie a to by v těch dětech vyvolávala násilí. A naopak bychom měli učit tohle a furt tam říká, jako jaký druhy popěvků by se měly zpívat. Úplně posedlej hudební výchovu, protože právě existovaly tady tohle ty pěvecký sbory, kde ty děti nejenom, že se učili teda zpívat a tancovat a tak, ale zároveň, vzhledem k tomu, jaký materiál zpracovávali a jakým způsobem, to byl jako kanál, kterým ta obec mohla těm dětem předat určitý vzorce chování, určitý hodnoty, postoje a mělo to jako morální rozměr, řekněme. No jinak, co to teda ty chory byly, to by bylo dobrý říct. Tak byly to skupiny, které vznikaly z náboženských důvodů. V podstatě to fungovalo tak, že ty jako dítě v určitém věku se stal s členem toho pěveckého sboru a měl si za úkol připravit v podstatě něco jako pěvecký a taneční a hudební vystoupení pro nějakou konkrétní náboženskou slavnost, která oslovovala nějakého boha, konala se pravidelně v té tvý obci a tak. No a pod vedením učitele se tady na tohleto po nějakou dobu připravovalo, po několik měsíců třeba, pak proběhla ta slavnost a tím to bylo hotový. No, ty sbory byly financovaný bohatýma soukromýma osobama a rodinama, ale byla tam určitý stupeň veřejnosti, řekněme, v tom, že třeba pravomoc úředníků, kteří byli normálně volení, byli jako představitelé, řekněme, veřejné sféry v té obci, bylo to, že dohlíželi na kvalitu vystoupení, kvalitu výchovy a výuky tady v těchto těch pěveckých sborech. To je třeba jeden příklad tady tohohle toho. A pak samozřejmě prostě ti, toho bylo jako prestižní věc, jo, když si v Aténách prostě uspořádal nějaké jako cool vystoupení, že jo? Ano, přesně tak, jo. Ty bohatý lidi to často ani neměli jako povinnost, ale bylo to součást velice složitý, že jo, pavučiny té společnosti, která zahrnovala jako, byla, ta společnost byla velice tradiční, zahrnovala jako klientelismus, velice důležitou roli tam hrál jako ten prestiž té rodiny a tak. Takže třeba bylo cool jako pro tu rodinu zaplatit nějaký pěvecký vystoupení, který měl uctít Aténu během pan Atenei, což byl náboženský svátek, že jo. No a tak jo, a teď samozřejmě nejenom, že to byla jako náboženská situace, ale mělo to i nějaký vzdělávací rozměr. Taky tam je spousta zvláštních znaků, třeba to, že ti lidi společně setkávali, během toho výcviku často třeba žili i odděleně v nějakém speciálním prostoru, měli speciální oděv nebo účes,
vznikaly tam vlastní jazykové výrazy, společně se stravovali, přísahali a takovéhle věci. No a takovýchhle vzdělávacích situací v té řecké obci existovala celá řada. Další takový typ, řekněme, bylo něco, čemu se v různých obcích říkalo různě, ale ve Spartě to bylo takzvaný Sisition, na Krétě se to jmenovalo Andrejon a v Aténách měli poměrně slavnou Efebeju, což je něco, co se česky velmi těžko překládá, ale je to něco jako institut společného stolování mužů v nějaký veřejný jídelně a jejich vojenská výchova. No, to byly vlastně malé vojenské jednotky, že jo? Mm-hmm. Tohle jde o to, že prostě, aby se ten člověk socializoval a zároveň jako zapojil do té vojenské struktury, tak se stal členem nějaké té jídelny, že jo? Mm-hmm. A jeho rodina měla povinnost tu jídelnu jako podporovat a přispívat prostě na stravování těch lidí. Těch vojáků to byl často jako důvod, proč třeba ty rodiny šly na mizinu, že jo? Protože toho nedokázali jako dotáhnout. No a zároveň se tam jako socializoval s těmi dalšími vojákama. Tak jo. Pak ti lidi jako spolubojovali. Ano, tohle se úplně jednoznačně vyvinulo z přechodových rituálů. Vidíš i dneska u různých primitivních národů, že dítě v určitého věku života odchází z domácnosti z té sféry, kterou dominuje jeho matka a ženy obecně. A po nějakou dobu žije odděleně v komunitě mužů, a kde prochází výcvikem, válečnictví, v lovu a zároveň tam jsou přenášeny ty hodnoty jakoby té mužské části společnosti, jako statečnost a nějaký cnosti. A tedy to je toho je výsledek toho rituálu, že tady se to dítě dostává už do společnosti těch mužů a musí jako plnit svůj úděl taky. Jo. No a tak to už je pozdější záležitost třeba 18. až 20. roku života. Nebyla tam jenom ta vojenská funkce, ale samozřejmě v těch sociálních situacích byla vyvíjena celá řada činností, které měly taky nějaký vzdělávací rozměr, jo? Že tam recitovali poezii, konverzovali tam a tak. A prolínalo se to i s náboženskýma sborama, kde se třeba provozovali speciální formy jako tance a zpěvu ve formacích nebo v plný zbroji a takovýhle věci. Jo. Samozřejmě speciálně v Řecku důležitou roli měl výcvik hoplitu, který byl organizovaný v jednotlivý jakoby ani ne v obci, to se česky překládá jako dědina v těch národně obzeneckých překladech demos. Že jo. To byly takový menší jako sousedství třeba. V rámci Aten by to byla jako jedna nějaká osada, mimo město by byl jeden démos, ve městě by to byla třeba nějaká skupina domů a tam ti muži, kteří byli zrovna jako v tom věku, tak se scházeli dohromady a potom ta falanga byla organizovaná na tomhletom principu. Takže tohle byla vojenská výchova. Ano. A pak je tady ještě jedna, říkáme, sociální výchova nebo prostě chlastací výchova? No jasně, to byl sympozion, jo? Což je něco jako pitka dneska. A to už je nejvíc zvláštní, řekněme, když si otevřeš nějakou knížku, která se týká vzdělávání a dočteš se tam, že se vzdělávalo, řekněme, na párty prakticky, kdy samozřejmě nebyly by to Řekové, že jo? Kdyby neměli opulentní hostiny. Hmm. A ty hostiny právě měly velmi významnou vzdělávací roli. Možná skoro nejvýznamnější, protože se tam předávaly nejenom znalosti a dovednosti, ale předávaly se tam hlavně jako hodnoty, příběhy, informace a to, co bylo formativní pro tu řeckou kulturu. Konkrétně existovaly třeba i relativně stabilní instituce, kterým se říkalo hetairei, což je klub, něco jako... To jsou nějaké bratrstva, ne? Hetaira. Ano, byly to bratrstva, tak by se to dalo přeložit. No a normálně to probíhalo tak, že se uspořádala pitka v domě nějakého bohatého Řeka a tam se sešli lidi a popíjeli, přitom se jako házeli verše z nějakých populárních divadelních her, recitovali toho Homéra a tak. A jo, tady zrovna z tohoto prostředí máme nějaký písemné památky, protože máš ty filozofické spisy, které se tady odehrávají. Naprostá většina těch Platonových dialogů začíná tím, že Sokrates je někde po ulici a někdo ho potká a řekne: "Ej, nechceš s náma jít chlastat tamhle k tomu člověku?" A on řekne: "No, já musím jít tady oslavit toho boha, jo." A pak se jim začne bavit a pak ho stáhnou na tu chlastačku
a tam jsou jako lidi a začnu se s ním bavit a tak. No, neřekl bych, že většina se takhle odehrála, ale je několik. Podstatná část. No, zbytek těch filozofických textů se odehrává tak, že Sokrates jde čeknout ty mladý borce na to gymnázium. Že? Jo, anebo taky někoho odchytne a stáhne ho někam. Pod nějaký platan. Pod nějakého koutku a začne z něho tahat moudra. No. Jo, dobře, ale každopádně je to podstatná jako máme. Jsem začíná tak ústava, která jako má disproporční hodnotu. Jo. OK, ale whatever. No, hlavně máme ten dialog Hostina, který se vyloženě odehrává tady v této situaci, kdy úplně tam vpadne opilý Alcibiades v jednu chvíli a začne tam něco vykládat. Ale já pak se trvám na tom, že se má překládat jako chlastačka. Má se to překládat jako chlastačka, no to je jasné. Jako doslova pijeme pohromadě. Jo, no a teď jako je potřeba si uvědomit, že to mělo taky nějaký určitý společenský rozměr. Jednak samozřejmě tady tyhle ty situace měly velký význam pro výchovu v archaickém období před vznikem demokracie, kdy to bylo, máme písemné památky třeba z takovýchhle chlastaček, který se konaly na dvorech králů nebo tyranů. Ty králové měli prachy na to, takže to mohli jako pořádat. Zaměstnávali a platili různě jako rapsody, pěvce, potulní umělce, kteří jako skládali básně a bavili tam lidi a takové věci. No a ti samozřejmě často ve svých básních se snažili předat posluchačům, že byli třeba nějaký mladí aristokrati, o kterých se předpokládalo, že jednou budou plnit tu funkci válečníka a že tu obec budou do určitý míry řídit. Se jim snažili předat nějaký jako moudra. Jo, jedním z těch básníků je Theogonis, který žil poměrně v raném období, myslím si, že to je 6. století. Od něj mám nějaký ukázky toho, co se ten Theogonis se snažil předat takovému mladému slibnému aristokratovi. Raději šlechetný sa, žij toliko s majetkem skromným, než aby s boháčem byl, neprávem majetku pln. Toliko v spravedlnosti před záleží veškerá přednost. Každý, kdo spravedlivý, ctný je a šlechetný muž. Majetek dává osud i člověku nejšpatnějšímu, ale jen u málo kterých druží se zdatnost a čest. Mm-hmm. Nebo třeba, tohle je vtipný. Není to vhodné, když mladistvá žena má starého muže. Nedá se kormidlem řídit, jako se řídit dá člun. Kotvy ji nepřipoutají. Ta zpřetrhá lana a často k přístavu jinému pak zamíří do noční tmy. Mm-hmm. A do třetice. Tobě jako synovi otec chce radit šlechetné věci. Do svého srdce a v mysl ty však dobře si je vštip. Ve spěchu neučiní nikdy co z špatného. Naopak ovšem uvažuj v rozumné mysli. Hluboko v srdci se raď. Tam, kde se běsní a šílí, je nestálá mysl i rozum. Plodem rozvahy je dobrý a šlechetný duch. No to je takový jako... Není to úplně cool obsah na nějakou pitku, jo, že bys řekl, a ty vám povím for, jo? To ne, no, tak, ale je to takový jako všechno si dobře dozmysli, je to takový řecký, víš co, jako spěchej pomalu. Co mi prostě v těch reálných pitkách, které se nám prochovaly od toho Xenofonta, jsou i třeba jako vtipy, že jo? Ti lidi se tam pokoušejí být zajímaví a říct něco, co je vtipného. Přitom ten kontext nám často upadá, jdeme i spousta narážek na lidi kolem nich, na lidi, kteří se nemusí nezbytně účastnit, ale je to pořád zábavný. Často se jako člověk zasměje. No a oni, jo, takže chci říct, že tohle nebylo úplně jako vtipný, jo. No, ten Theogonis, jako druhá část jeho tvorby, jsou milostný básně na jeho homosexuální idoly, jo. Uh-huh. No a jako ty pitky, to je samozřejmě téma na celou epizodu, protože oni měli třeba pravidla, jako volili třeba předsedu pitky, který rozhodoval o tom, jak se bude pít, kdy se bude pít a takovýhle věci. Jak se bude ředit víno a jak rychle a podobně. A potom se třeba střídali, jakože postupně si brali slovo. Vždycky jeden jako řekl třeba námětem té pitky, nebo jako tématem té pitky bylo, teď budeme oslavovat boha Erota, což byl bůh sexuálního chtíče. A ti jednotliví účastníci té pitky si vždycky vzrali slovo a pronesli nějakou řeč. Prostě úplně jako v hospodě dneska. No a přitom se vzdělávali. Není to krásné. To je reforma školství, zavedení pitek. No a nakonec se dáme úryvek z Platónových zákonů a to je právě to místo, ve kterém Platón navrhuje všeobecnou povinnou školní docházku. Mm-hmm. Byl již předmětem řečí budovy gymnázií a zároveň i společných škol na trojím místě uprostřed města.
Venku pak zase na trojím místě kolem města cvičiště koní a široká prostranství zařízená pro střílení z luku a pro ostatní druhy metání, aby se tu mládež učila a cvičila. Jestliže však nebylo tehdy o nich promluveno dostatečně, nyní je místo pro tento výklad spolu se stanovením zákonu. V těchto všech budovách mají bydleti učitelé všech jednotlivých nauk, získaní za mzdu, a to cizinci. Ti mají vyučovat žáky všem naukám, které se týkají války i které se vztahují k hudbě. Ale ne tak, že by chodili do školy jen ten, u koho by si to jeho otec přál, a u koho by si nepřál, ten by zůstával bez vzdělání. Nýbrž vzděláván má být povinně, pokud možno každý bez výjimky, podle zásady, že děti patří více obci než rodičům. A týmž způsobem bych řekl můj zákon také o ženském pohlaví všechno to, co řekl o mužském, že i dívky mají provozovat stejná cvičení. A tuto zásadu bych vyslovil, nezaleknuv se ničeho, ani z jízdy na koni, ani z tělocviku, že to snad sluší jen mužům, že nám však nesluší. Poslouchá je totiž stará vypravování věřím, a co se týče přítomnosti, vím, že jsou takřka nesčíselné tisíce žen u pontu, kterým se říká sauromatky, jež mají povinnost, stejně jako muži, zacházet natoliko s koňmi, nejbrž i s luky a s ostatními zbraněmi a stejně se v tom učí. Vedle toho však mám o tom ještě asi takovýto úsudek. Tvrdím, že je-li možno, aby se ty věci takto prováděly, děje se nyní v našich zemích největší nerozum, že totiž neprovozují všichni, muži jako ženy, se vším úsilím jednomyslně tatáž zaměstnání. Takto totiž bezmála každá obec jest a stává se při témže nákladu a při téže námaze přibližně poloviční, místo dvojnásobné. A to by byla přece u zákonodárce podivná chyba.